Takže jo, ahojte lidi. Dneska si zahraju tuto hru. Když tak vám do popisku napíšu jméno, nevím, jestli ji znáte, ale jako nehraju až tak moc, ale prostě jsem ji kdysi hrála. A mám tady trochu ptáků už odemklých, takže tento je teda můj nejlepší. Jinak, toto jsem si před chvilkou odemkla. Teď dám ji pro ptáko. Pro pírko. Teď je to snad všude, nebo co? Nevím, ale musíme čekat, než se udělá toto vejčko, což bude ještě chvilku trvat. Takže počkejte. Takže jo, já to trochu posunula, takže už se nám to líhne, jenom tady dám luky. Dobrá, takže jo. Přesunula jsem nahoru, tady má kapky. Nějaký, ještě jdu udělat další vejčko. To bude se bez těch. Bez těch pírek. To potom někdo sní, nevím, kdo to je, mi úplně jedno. No, takže to bude za 25 sekund, to bude za kolik? 28 sekund, takže mezi tím si můžeme hledat, jo, mezi tím se podíváme sem. Další hnízdo? Tak to je celkem jako fajn, ne? Dobrá, zatím nakrmíme tohoto ptáka. Tímto vším. Dobrý. No, tak si nám trochu seknu, to je jedno. Dáme si pár much, těch much. Tak. Vylíhneme to. Tak to bude si blbej takový no. Tím je jako v tom, že to nebude až tak zasný pták, protože jsem zapomněla dát ty pírka tam. No, medium. Tak bude medium. OK. To tam už zůstane, doufám. Common. Rarity. Tak znovu Size. Large. The large. Jestli šance, že bude rarity. No tak těch to už nemám, takže vyp. Ach jo, já chci mít toto. Dobrá, jdeme na to. Dobrá, 20% šance, to už je taky dobré. Ale já už nemám další. Halo. Tak jo, tak to je všechno, ne? Ať se to dělá pořádně. Tak si to přiblížíme. Je to tam, yes! To bude 2 hodiny, takže to bude asi v příštím videu. Vám ukážu, co se z toho vylíhlo. Příští videu. Takže zatím to tady necháme. Zatím nakrmíme tyto ptáky. Tady, tak. Zatím počkáme. Než bude tady toto počkat 2 sekundy. To bude úplně na nic pták, když to trvá tak málo. To už i tady tento bude snad lepší, ne? Ale jak má ty červené očička, to je mega cute. Ale zase to může být tento, je takový na červené oči. Teda záleží, pokud se to liší podle červených očí. Takže už to za chvilku bude. Toto je 10 z 10, ok. O ne, tak to bude buď tento, nebo tento, kteří jsou úplně na nic. Úplně. Vážně jako na nic. Já to nechci. Nebo to možná ještě bude tento. Jako je to možné, no, já nevím. Máš zase červené oči, takže to asi bude on, že jo? Je to
No, ok, no. Ten je taky celkem na nic, no. Není ještě tak dobrý. Počkat. Tak, ty to dohromady spojím. Ať je to lepší. Tak. Tak. Teďka nakrmíme tohoto ptáka. Proč už tady nejsou žádné tyto... Nevím, asi to bylo jako nějaké bludičky nebo něco, tak proč už to tu není? No. To stojí 550. Nějakých... Nepochopila jsem to. Není to zase dobrý. Už to jde? Co to je? Co to je? Nový pták? Buď je to nový pták, nebo tady tento pták, který je úplně na nic. Takže uvidíme, doufám, že to je nový pták. Ale nejsem si tím až tak jistá, ale zase to asi bude nový pták, jelikož je prostě jiný, no. Má modré oči, takže je šance, že to vážně bude on. Má modré oči. Do háje, ale vidíte, to je pták úplně na nic. Trvalo to tak dlouho a je to pták, který je docela úplně na hovno. Ach jo. No to co už. Ale nevím. Počkat, je to vůbec on? Asi není. Já nevím. Jak to mám poznat? No tím, poznám to asi tím, že počkám. Určitě. Takže jo, toto, tak to bude určitě v příštím videu. Takže jsem se mě to všechno asi nevleze, no. Jelikož už to točím 6 minut. Takže to bude asi ne v shortech, ale ve videích, takže videa mi moc nejdou, no, takže sorry, no. A že to dobrá, celkem dobře. Ještě počkáme, co se vyjde něco ptáka a asi toto video už ukončím, protože už ho točím 7 minut. Což se mi zdá docela hodně. Na to, že já točím takový krátký většinou videa, takový shorty, který mě jdou nejlíp. Ukaž, co to je za ptáka. Ukaž se! Co to je? To je nějaký obří pták, ne? Nějaký macatý hodně. Počkej, proč ani to nemám? No, dobré, chápu. Tady to prostě nemám. Prostřed. Ani u toho, to žádný. To je... ok. Počkat. Proč je to růžový? No, nechápu. Ani to nechápu to. Ale ukaž. Toto. Je tady takový to pták zajímavý, takže se jdu ještě podívat, než ukončím tento short. Co to vlastně bude za pták? Za druh pták. Takže jo. To tady ani není. Já nevím, co to bude. Aha, no, tak to je jedno. Takže toto bude pro toto video konec. Napište mě do komentářů, jestli se mi to vůbec povedlo, nebo jestli už další točit nemám. Takže zatím ahojte.